Rodinný pivovar Chomor, hostině Zahrádka. Tak dobrý večer. Já vás tady vítám u nás Chomoutu. Já jsem Jura Melka. Dali jsme tady ten pivovar dohromady ještě se společníkem Jardou Švarcem před dvěma rokama. Zároveň tak dělám slav. Takže než půjdeme domů se podívat, tak vám chci dát jednak ochutnat už tady. Vy jste teďka teda po večeři, ale kdo budete chtít. Tak ochutnejte slad, tady já vám dám víc druhů. Proč vám to dávám ochutnávat? Protože vám to nikdo jiný nedá, jednak v žádném jiném pivovaru pravděpodobně. A druhák, my tady nevaříme jenom plzeňské pivo, nebo pivo plzeňského typu, ale vaříme tady spoustu různých pivních stylů. Mimochodem, kolik si myslíte, že na světě pivních stylů běžně, které se vaří? Pivní styl je světlý ležák, tmavý ležák. Je to 10 nebo 13, to je jedno. Světlý a tmavý ležák jsou dva stylu, které známe dva druhy. Tady na tom obrázku mám asi 50 těch teček. Jo? Každý je jeden pivní styl a nejsou tam všichni. Tady je český ležák a tady je tmavý ležák. Jo? Takže toto je to, co se pije u nás většinou. A to je konkrétně nakuzovaný rašelinou. To znamená, z takovou sladu se vyrábí ve Skotsku whisky. Jo? Proč je nakuzovaný rašelinou a proč ho tady máme? Ta poslední fáze, to sušení toho sladu, se dřív dělalo na otevřeném ohni. Tady v Evropě jsme měli dost dřeva, Angličané si ho vykáceli dlouho, když stavěli ty lodě. A tady máme pořád dub a buk, nad tím se to sušilo, takže u nás tady to vonilo a chutnalo po tady tom kouři. A v tom Skotsku, protože tam mají rašelinu, a to pí tam rašelinou, a odsuší, takže jim to chutná po rašelinu. Jo? Ten dubový je takový trošku naslávý, mám tady všechno. To útro pivovaru. Takže v krátkosti, jak se vaří, první musíte uvařit takzvanou mladinu, za chvíličku se to budeme bavit. Druhý krok, dáte to kvasnicím a ty udělají ten zázrak, že to tu mladinu přemění na pivo. A ten třetí krok u všech piv různě dlouhý je, že to pivo musí ležet tam nějakou dobu. Jo? Pšenice krátkou dobu, 10 dní stačí. Ležák běžně 5-6 týdnů, třeba tmavý švác, který je skoro 14, tak ten tam necháváme spíš učinu. A podíváme se do světle. Tady nám bílo. Trochu toho. Tady je paráda. Si tady udržujete tu zimu. Tak chodí na čerstvou desítku. Říká desítka, jak se uleží po 4 týdnech, pak další měsíc a potom může to propadlé. To se teda u nás tady nemůže stát, protože my to prodáme dřív než za 4 týdny, tu desítku. Ležák, ten vydrží trošku. Tady v této místnosti vyrábíme jiný typ piv, takzvaný smrtně pašené pivo. A s jednou výjimkou, to je tak v tomto tanku, tady je pivo, kterému říkáme Švarc, náš černý ležák. Poprvé máme letos dvě ceny, takové, které si celkem cení. Stříbrná medaile z Českých Budějovic za druhé nejlepší silné pivo ležácké, to je tady ten Švarc. A máme nejlepší pivo v republice, řekli sláci z Mojitoru Varu a Regnu Bar. To je naše silná regná pán 17, taková uvěditelná, hodně hořká, měl a všeho hodně, taková americká, všeho hodně. Takže, kdo chcete uvědět? Takhle vypadá venisku zázemí. Poté objel pes.